Situace na Bečvě je zatím stabilní, lépe řečeno od sobotní půlnoci, kdy sem připlula ta ledová bariéra a zastavila se někde na úrovni Sigmatského učiliště. Hranicím nehrozí akutní nebezpečí, že by se to vylilo. Průtoky, lépe řečeno přítok, se stále snižuje, což je dobrá zpráva pro občany, ale špatná zpráva pro vodohospodáře. Ti mají málo body na to, aby mohli pomocí jezu regulovat s hladinou a rozlámat tu ledovou celinu. Podle prognózy se minimálně do poloviny týdne situace nezhorší. Už od včerejšího dne ta vrstva ledu klesá díky malému průtoku vody. Vodohospodáři pracují na tom, aby rozbili ledovou bariéru a nechali postupně odplout níže potoku. Nicméně i tady musíme být opatrní, protože směrem pod náma je Týn, Lipník nad Bečvou, který se potýká se stejnými problémy. A pokud my jim tam pošleme nekontrolovaně celou tuto vodní masu, která už teda nemá 18 kilometrů, jak bylo původně avizováno, ale 5, protože to ten tlak vody, proud vody stlačil, tak v Lipníku tu jejich situaci velmi dramaticky zhoršíme. A tam bychom ohrozili přímo občany Lipníka. Já bych chtěl touto cestou varovat občany. Ta Bečva je asi nejfotografovanější objekt v současné době. Budíž, ty tvary jsou opravdu bizarní. Viděl jsem při provozních prohlídkách, že někteří občané za cenu získání exkluzivního snímku lezou na ty kry. Předtím to bych chtěl důrazně varovat. To je životu nebezpečné. Prosím, respektujte to zapáskování, které provedla městská policie. Pohybujte se, samozřejmě foťte si, ale z bezpečné vzdálenosti.